Tak já vás zdravím. Jsme teď na druhé návštěvě pediatra s Tonym. Paní doktorka nás chtěla vidět už po týdnu, asi si chce zkontrolovat jeho váhu, jestli se mi daří dobře kojit. Já si myslím, že se mi to docela daří, ale už jsem měla doma takovou prekérní situaci, že jsem instalovala domácí váhu na tu misku a na to plech a chtěla jsem ho vážit. A byla jsem ve stresu, ale potom mi to Tomáš zatrh, asi dobře. No a jinak jsme doma týden a jeden den a máme lepší a horší noci a lepší a horší dny. Třeba včerejšek byl velmi výživný, asi ho bolelo břiško, bychom nevěděli, co se děje, řval jako tur. Měla jsem ho naprosto snad 5 hodin v kuse a pak mu vždycky po 10 minutách vytuch a spal 10 minut a zase řval jako tur, že jsme fakt nevěděli. A já si myslím, že je malý Toník super frajer a manželka, že to skvěle všechno krásně zvládá. A dneska mi pro ní přišlo překvapení, tak si to můžeš rozbalit takhle v přímém přenosu. A to může v přímém přenosu brečet? Můžeš. Žertka brečí furtce. Protože máme úžasného syna, tak jsem... To je moc hezký. TNT, TNT. No a teď jdu Tereza, Tony a Tom. A teď jdu dojetí brečet, tak se mějte. To je nádherný, to bude.